zase byl červen. Lustry višní a u vališů voněl klích. A ženské nesly přes dvůr seno na prsou ve dvou náručích. Zase byl červen. Stmívalo se a kočí vyšly z předsíně. A u jelínků někdo zdvihl svatební kytku ze skříně. Hořela bílá v temném okně, když jeli chlapi na noční. A horešovský chlapec plakal, že je mu teprv 14 dní. A Rudolf Suchý šeptal Bohu, že předá statek synovi. A z hasy v kostel čekal po tmě, co všemohoucí odpoví. Byl červen, hvězdy, 10 hodin. A mlčel kraj a mlčel Bůh. A četníci a esesmani uzavírali za vsí kruh. A raz a dva. A kruh se úží a škrtí tichou spící ves. A slepý pes se dívá do tmy a zakopává o řetěz. A raz a dva. A pažby v okně. A zotvírané almary. A starý farář běží a padá u fary. Na kolena a vstyk a klíče a matriky a monstranci. A po zahradách táhle bečí kamenovaní beránci. Teresko, ano, Pavlo, Zdeňko, Julie, Rozo, Lidmilo. A v kredencích se třesou sklenky, z kterých se nikdy nepilo. Štěpáne, Karle, Jaroslave, Vojtěchu, Jene, Cyrile. A po rukou se zevrat koulí sváteční bílé košile. A slepice a husy letí a nedoletí na větev. A rybízová šťáva v plínkách čistěnká jako lidská krev. Je červen. Hvězdy, málo hodin a nekouří se z komínů. A na náves se skutálely 2 plné sudy benzínu. Sklep plný mužů sotva dýchá a drolí bláto z nohavic a ve škole se s rancem hrůzy nevejdou ženy do lavic. A děti klečí na stupínku a neví proč, a neví zač. A prvně vidí hořet knihy. A prvně slyší kachní pláč. Králičí smutné oči v autech a husí křídla zlomená. A dlouhý průvod krav a ovcí. Krvácející vemena mží. Padá rosa na stoch peřin a gramofonům na kliku. A na návsi se měsíc houpá na politůře šatníků. Nasedat! Bože, sbohem školo, hřbitove, studni, zápraží. A ženy, děti lezou na vůz a strach jim nohy podráží. Pes za autem a děti pláčou, jak pomalonku utíká. Zítra budou mít jiná jména. Joachim, Inge, Erika. Krajíček slunce, lustry višní a žebřík se v nich kymácí. A u horáků na zahradě stavěli stěnu z madrací. Třesavka listí, vzlikot z plávků a smrt devsí a neklepá. Nazrzlá šavle hvízdla v šeru a první vyšli ze sklepa. Doležal Dvořák, Farský, Fojtík a farář pláče bez zubí.
sedali spolu u Schönfeldů a vyhlíželi holuby. Jelínek, Jirků, Kácl, Kadlec a 30 ran a echo z ní a hrobník Václav Kovařovský už zbytečný. Havrani, hlavně černé oči a v chlapcích trubka tesklivá. Jen Alois Prinich, slepec z války, se do těch očí nedívá. Suchánek, Suchý, Sisel, Šebek, hole se boří do písku, chodili spolu ke hřbitovu s konví a s kytkou narcisků. A ještě jeden, není v knihách, stokrát se ptá, než přijde svach. Včera ho vzali za kočího a ještě ani nezapřáh. Je ticho, mží a z něčí ruky se kutálejí korálky. A z rádia zní po vsi třasák bádenbádenské kutálky. Plechovky ob dům na práh dveří a v sakristii praská strop a nálož trhá mešní roucha a sklo se sype z děr a skop. Hrabačky, sedla, altán, skříně, ryšavá vatra střech a vrat, psí boudy hoří na řetězech a lustry višní, hoří sad. Strakatý míč se koulí k ohni a z lamp a z houslí plíská lak. Svěcená voda pění v loužích a kadidlový bílý mrak. Včera tu lidi mleli zrní a když z nich umřel jediný, zrcadlo ke zdi obrátili a zastavili hodiny. Kohoutí hejna, plameňáci letí a letí přes příkop. A zástup židů po tmě kopá dlouhatý, mokrý, temný hrob. Mrtví jsou směšní jako klauni, můžeš jim šlapat po nohou. Můžeš jim schodit brýle z očí, mrtví se bránit nemohou. Můžeš jim ukrást prsten, cvikr, manžety, metal, hodinky. Kovářům stáhnout z nártů boty a strážníkovi holinky. Staříci mají zlaté zuby a mrtvé nic už nebolí. Droboukej popel černě sněží na bílo-bílé mrtvoly. A do tří řad a bokem k sobě. Vídeňský valčík tančí vsí. Kolečko vápna zalít vodou. A v ruině chlíva kňučí psi. Prší. A liják šlape hlínu. Havrani zobou z hrnců hrách a šarže nesou ze hřbitova bedínky láhví na marách. A už jen skácet jabloň, vrby, a už jen potok z cesty svést, a už jen vylít vřes a trávu, zasypat v tůních zrní hvězd, a už jen zorat sad, a hřiště a všechny cesty do světa. A vystřílet houf křepeliček, co po paměti přelétá. A už jen hřbitov. Pár set hrobů, lucerny, kříže, anděly. A je to všechno, že nám v dálce přinesli dopis do cely. Je červen, hvězdy, pusto v polích. A tam, kde stála zahrada, rozechvělá až po tmu studní, červená zem se propadá. Červená zem se propadá.
hajnovské noci.